Dudatel. No. Měli něco horšího. Neobávejte se, mistře, přišel novinář pouze. No, to jste hodné, ale teď mě nezdržujte. Víte, čekám jednoho muže, jednoho interviewka, který se mnou bude dělat interview, který se mnou dělá rozhovor. No to jsem já, mistře, já s váma budu dělat rozhovor. Vy jste interview? O co blázní, Slávku, interview, to je nesmysl. Hned jsem to věděl, vypadněte z mýho bytu. Člověče, vy jste datel a já jsem showman. Interview by nikdy nepřišel k mistrovi bez ohlášení. Ano, takhle se mi líbíš, showman, to ano, showman. Ano, to je ta správná tvář. Teď si správný. Mistře, já se omlouvám, že jsem padl poněkud. Nebo ho? Velice nevhod, jste viděl, že jsem nic nedělal. Ano, přijdu jindy a samozřejmě se včas telefonicky ohlásím. Zkuste to, já nevím, jestli mě zastihnete, jsem pořád doma. Ano. Jsem showman. Crr. To je zajímavý, dneska se mnou ještě nikdo neudělal rozhovor. Že by teď? Crr. Že by o mě svět nestrácel zájem? Crr. Miloslav Šimek, showman. Jiří Grossman, redaktor. Prosím, proč mě rušíte? Právě si tady přehrávám na klavír novej román. Rád bych s vámi, mistře, udělal jenom malý rozhovor pro tisk, rozhlas, televizi. Prosím, přijďte sem v dobrém rozmaru, rozehnal jsem si kýlu. Ano, jste velice laskav, mistře. No to jsem, ale spíš jsem v dobrém rozmaru a dobrý rozmar u mě netrvá nikdy dlouho. Pospěšte si, kde jste teď? Jsem tam v cukuletu. Hej, komorníče, teď ať mě nikdo neruší. Letí za mnou interview k cuku. Jsem showman, jsem showman. Co se děje? Tuky-tuk. Mistře, já jsem redaktor, co vám se chvilkou telefonovat. Aha, vy jste ten interview k cuku. Ano, ano. Tak si vyberte židli, stoupněte si a ptejte se. Já si radši sednu, jste příliš laskav. Tak, mistře, první otázka. Kdo je váš nejlepší přítel? Nejlepší přítel? Ano, ano. Šimkův naučný slovník. Ano. Páčte, ano. Kdy vyjde? Už vyšel, je rozebrán. A že mi to nějak ušlo, já sledu. No, hadíče, to se neomlouvejte, to je jasné. Snad vám to připomene, když vám řeknu, že jsem slovník napsal pod pseudonymem Ota. Ano. Otu, pamči, ano. Ota Šimek, ano. A jistě bude čtenáře zajímat, když tam napíšete, že připravují další díly pod pseudonymem Česká akademie věd. Ano. Víte, mistře, co vy jste u mě? Ne. Showman. Ano, showman. Jsem showman. Showman. Tak, druhá otázka, sakra, co jsem se vás to měl, mistře, zeptat ještě. Jo, ano, kterých současných hudebních skladatelů si nejvíce vážíte? No, kterých? No tak hodně to Philipsa, Grundika si vážím a nadějný je ten mladej, ten Hi-Fi. Ano. Kde šijete, mistře? U Liprta. Já myslím botičky, kde šijete. Na to pole pod Leskal. Ano. Děkuji, zelený mužíku. Ano, další otázka. Vaše oblíbená značka vína? Rum. Ano. Jak se vám líbí Velká Pardubická? Vemte to rychle, budu brát koupel. Ano. Jak se vám líbí Velká Pardubická? No, s tím závodem nemám velké zkušenosti. No tak vlastně jsem oběžel jen jednou a to jsem skončil na vodním příkopu, spadla mě podkůvka, tak to na mě nechtějte, opravdu to nemůžu, ano. Nemůžu. Domníváte se, mistře, že cvičení s dnes tolik populárním kolečkem může vést ke zhubnutí? Ale samozřejmě, ovšem důležité je hned při prvním cvičení spadnout na bradu, rozbít si ústa, která pak nemohou přijímat potravu a zhubnutí přijde samo. A je toho dosti, jdu brát koupel. A mistře, na odchodu, prosím vás, před vanou ještě jedna malá otázka. Máte nějaké záliby, koníčky speciální? Samozřejmě, malbu. A nějaké vzory máte? Plnou tašku, válečky s hvězdičkama, kolečkama a obilníčkama. Drahý můj, jak se ti stydím psát. Jak ti říct, že mě zbytečně máš rád. Moje láska umírá, už jí víc nepopatruj, tak ti naposledy říkám, drahý můj, drahý můj. Včera v poledne skončila bitva. Přišel ke mně pošťák a podával mi dopis. Byl jsem šťastný.
jak v té chvíli může být šťastný muž, daleko od svých, daleko od domova. Otevřel jsem tvůj dopis a začínal tak hezky dvěma slovy. Drahý můj. V tom, odkud si přilétla kulka, jak už to v bitvách bývá, byla to náhoda nebo osud, kdo ví. Odcházelo se mi hezky z tohohle světa, protože jsem měl v rukou tvůj dopis, který začínal tak hezky, drahý. Tak ti naposledy říkám, drahý můj. Opravdu, Jirko, já ti musím poděkovat, já se cítím po tom rozhovoru s tebou takový klidnější a cítím, že začínám být čoumr. Ano. A teď bychom si v našem pořadu ještě měli naklonit děti. Proč bychom si měli naklánět děti? No, náklonost dětí je pro šoumena velice důležitá. To nechápu, proč? No, třeba jdeš po ulici a nic netušíš a děti na tebe najednou začnou pokřikovat: chlapečku, kouká ti kšandička. A třeba ti vůbec ani nekouká. A to by bylo nepříjemné pro šoumena. To by mohlo ohrozit naši pozici, to ne. Ano, ostatní šoumeni, ať si riskují, ale my si s přízní dětí nebudeme zahrávat. Ne, my o ní budeme dokonce bojovat. Milé děti, pokud se díváte nyní na televizi, vydržte prosím ještě chviličku. Pokud se nedíváte, poproste své rodiče, aby byli tak hodní a všechno, co uslyší, vám zapsali. V pravidelném dětském okénku pořadu Hop 2-3 jsme totiž pro vás připravili několik nových zajímavých her, které vás jistě upoutají a získají si vaši oblibu. A milé děti, nikde nezapomeňte zdůraznit, že autory her jsou Šimek a Grossman. První hra má název Dohoň vláček. Hra je vhodná pro mládež milující rychlý běh a vzrušení. Hráči se shromáždí na libovolném nádraží a podle jízdního řádu si vyhlédnou vhodný vlak. Začátečníci vlak nákladní, pokročilejší rychlík. 15 minut po odjezdu vlakové souprahy vyběhnou hráči závodníci. Kdo z nich vlak dohoní před cílovou stanicí, vyhrál a získává přezdívku Express. Pozor! Kdo z vás, děti, by se při předbíhání rychlíku strojvůdci vysmíval, bude okamžitě diskvalifikován. Tak, teď má... Taky ano, milé děti, ano, strýček ano. Slávek má pro vás také hru jednu. Má sympatický název Na blechy v noclehárně. Hráči si pomocí hůlek a klacíků vytýčí na trávníku každý své lůžko. Na znamení nejstaršího hráče, vrátného noclehárny, ulehnou a přikrý se předem přichystanými kopřivami. Kopřivy, blešky, je za chvíli začnou trápit. Po určité době, která znamená noc, spáči vstanou a nadávají vrátnému, že noclehárna je zablešená. A ještě... Ještě vám, děti, nabídneme velmi dobrodružnou a dramatickou hru Na náhodu. Zhromáždíte se na ideálně rovné cestě či na betonové ploše. Na dané znamení se začnete velmi zvolna procházet. Kdo první upadne, je králem náhody. Hra není časově omezena a můžete k ní pozvat i své rodiče, kteří budou mít jistě radost, jak si slušně hrajete. Tak, tak. Pánové, několik dětí z okolí se dostavilo do divadla a chtějí vám namlátit. Víš, Jirko, a proč nám chtějí namlátit? Protože se nyní nedívali na televizi. Sázím se, o co chcete, že na světě není více žen, co se rovnají mé dívce N. Dá mi voňavou pusu a já v okamžiku tom jsem přesvědčen, nemůže být nad krásnou N. Má bílou pleť jako sníh, za to hlavu položím a na ústech med, proto snad vydržím spíš půst, nežli být bez ní.
tak získávám vědomí, že i milion mám. A ačkoliv jsem bez peněz, tak přechovávám ten malý klenot líbezný. Kdyby samotnou krásnou vílu z hor mi sem přivál fén, já řeknu díky vám, já patřím N. Mám přání, abych uměl opakovat stokrát sto dnešních jmen a příběhů, jež mi říká N. Dá mi bolavou duši zase dohromady a pro tu chvíli jen znám poslání své vlídné N. Když smůla zlá poručí, že jí přijde nouze, pak anděl N pošeptá mi pouze, že stůl a přístřeší znamená snad víc nežli zámek a spousta krásy, a že N, dokud mám, jsou v úžasu časy a tak trápení mi vyřeší. Kdyby samotnou krásnou vílu z hor mi sem přivál fén, já řeknu díky vám, já patřím N. Vzkážu dík vám, já patřím N. Vážení diváci, ať to zní jakkoliv neuvěřitelně, my stojíme teď s Jirkou před problémem, jak uvést hosta dnešního pořadu Hop 2-3. Totiž, kdyby to byl nějaký normální program, tak je celá záležitost jednoduchá. No, velice jednoduchá. To bychom vám normálně prozradili a řekli, že hostem dnešního pořadu je prostě Josef Laufer. Já bych takhle ukázal rukou a řekl bych, přichází Josef Laufer. No a Josef Laufer by takhle nějak normálně přišel, dosedl a my bychom s ním tak nějak lidsky pohovořili, abychom vám ho přiblížili. Ano, třeba bychom se ho zeptali, jak se jmenuje. Prosím tě, to je otázka, přeci Josef Laufer. No ne, třeba mohl přijmout jméno manželky. Ne, nepřijal. No vidíš, nepřijal a já jsem klidný. Dobře, ty jsi klidnej vždycky, ale já bych raději Josefovi položil několik otázek z našich osvědčených testů inteligence. A protože Josef je známý švihák, tak by to bylo z testu Držíte krok s módou. Prosím tě, soustřeď se a ty, Jirko, zapisuj body. Ano, hlavě. Otázka první. Monokiny jsou za A dámské plavky nahoře bez, za B modřiny pod okem způsobené pádem na žehlící prkno, za C cizokrajní moly napadající tesil. Chvilka přemýšlení. Byla jistě malička. Čekal jsem to kratší. No to můžeš nahlas, ano, správně, za A, ano, monokiny, dámské plavky nahoře bez. Máš, ano, máš pět bod, a čtyři, nebudu plejtvat, ano, čtyři body máš. Otázka druhá. Minimax je za univerzální plášť s nastavitelnou délkou do extrémních poloh, za B hasící přístroj, za C úřední zkratka Ministerstva životního maxima. Držím ti palce, Pepo. Neví a zakrývá to humorem. Ano, hasicí přístroj. Máš 4 a 5? No, skoro 12 bodů, ano. Poslední otázka, drž se. Krinolína je za A křestní jméno spisovatelky Světlé, za B kyperská letecká společnost, za C vystužená dobová sukně obřích rozměrů. Víš, Tatiku? Tak vzpomínej, no. Co? Ano, zase správně, suchně dobová, máš plný počet bodů ještě.
No, úctyhodný číslo, ano, tak vidíte. No, tak takhle bychom nějak Josefa uvedli v normálním běžném pořadu. Ale v pořadu Show 2-3 na to musíme jinak. Vy myslíte, že si s tím neporadíme, tak? Já vám říkám, že poradíme a dokonce objevným způsobem. Pepičku, jdi zase na chvilku pryč. Tak, Slávku, pojď doprostřed. A spust. Kuku, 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 je právě tolik hodin, kolik právě je. Toho si nevšímejte, kamarád Kukačka se zasek. Jak říkám, je tolik hodin, kolik právě je. Máte v jasných hodinkách více nebo méně, není to naše vina, neboť my začínáme vždycky včas. Kuku, kuku. Josef Laufer. Prázdné zůstává tvé obětí, prázdná slova jednou odletí, tichý je dům. Prázdný bude dům, už nám dávno dlaně nehoří, už nám lásky Bůh se nedvoří a tichý je dům. Dej, dej, pláč mi, dej, uvidíš pláč. Dej, dej, smích mi, dej, lehké se smát. Dej, dej, lež mi, dej, já budu lhát. Dej, dej mi s Bohem, dej, než půjdeme spát. Spánku ti s Bohem zašeptám, neptej se a já se nezeptám, proč tichý je dům. Prázdný bude dům, ráno jméno jménům přirovnáš, i má křivá slova narovnáš, jak tichý je dům. Dej, dej, pláč mi, dej, uvidíš pláč. Dej, dej, smích mi, dej, je lehké se smát. Dej, dej, lež mi, dej, já budu lhát. Dej, dej mi s Bohem, dej, než půjdeme spát. Prázdné místo pro tvé obětí, půjď vystřídám, pak to je tí, proč tichý je dům. Dej, dej, pláč mi, dej, uvidíš pláč. Dej, dej, smích mi, dej, je lehké se smát. Dovolte, abych v programu HOP 2-3 obrátil pár listů.
Ano, to je právě ta genialita showmanů. Udělat něco, co nikdo z diváků neočekává. Otvíráme tedy rubriku PPP Eš plus G, čili plný pytel problémů Šimka Grossmana. Pane Helekal, vy jste nejsilnější, přineste pytel. Děkujeme, pane pytel. Promiňte, pane Helekal, to bylo trapné, ano, já tak. V tomto pytli, v tomto sáčku jsou na malých kartičkách napsány problémy, které bychom chtěli vyřešit v programu. Moje ruka chmatálka už loví a vytahuje... A nevytahuje. Slávku, zapomněl jsem se něco zeptat. Nic mě neříkej, zapomněl jsi se zeptat pana Šímy, zástupce Sasky, je-li všechno kolem slosování v pořádku. Ty se snad bázdil. Já jsem se zapomněl zeptat, jestli ty sám si nechceš vytáhnout první problém. Je to slavnostní chvilka. Tak chtěl by jsem. No? Chtěl, viď? Chtěl, moc by jsem chtěl. Tak to máš smůlu. První tám já. Moje ruka, proč jsi se ptal, když mě k tomu nepustíš? No, kdyby si náhodou nechtěl, tak by jsem vypadal jako dobrá. Tak, vytahuju první problém. Nechceš si ho přečíst? Ne. Je to slavnostní chvilka? Nechci. Ale musíš. Tyhle písmena neznám. Takhle to taky nepřečtu. Co s tím? Otočím si to. Jízdní řád. No, takhle bych to přečet taky. To je můj problém, jízdní řád. Co pak, nesouhlasí? Co pak souhlasí, ale nerozumím mu. Tak se to nauč. To bych právě chtěl a veřejně, protože mám zjištěný, že plno lidí, kteří se nevyznají v jízdním řádu. To je, Jirko, úžasně složitá kniha. Když se podívej, podívej ty číslíčka, tady ty značky, no. Dva skřížený meče. Co? Tady nahoře, dva skřížený meče. Musíte být pěkná rodina, vidíte dvěma meči doma? Jo, to je příbor, to jako znamená, vidlička, že nožej. Spolucestující si mají vzít vidličku a nůž do hlavy. Strojvůdce jede ze zabíjačky, bude hostina. To znamená, že revlakuje jídelní vůz. Dostaneš hlad, jdeš tam, objednáš si, zaplatíš a jdeš zpátky na svý místo. To jsem ale zklamaný, to nemusí inzerovat, restaurace, ten kousek housky, když vždycky v kupé vyžebrám. No a tady ty malinký číslička, co to znamená? No to je odjezd, revlak na Kolín odjíždí z nádraží Praha střed 7.51. To je tak důležitý odjezd a takhle malý. A já jsem slabozrakej a překouknu se, vidím vlak jede v 7.54, přijdu tam a on nikde. Ten tam třeba ještě vůbec není. Jak to není, tam musí být úřední kniha, to musí souhlasit, já tam přijdu v 7.54, vlak tam není a kdo mi co dá? Co by ti kdo dával, to není chyba jízdního řádu, to je tvoje chyba. Na kole Slávku to není taková tragédie, pojedeš dalším, na Kolín to jezdí každou hodinu, počkáš na nádraží, koupíš si noviny, bustíka, akorát musíš dávat pozor na zavazadla. Co bych dával pozor na zavazadla, nejsem nosič. Sobě musíš dávat pozor na zavazadla. Proč bych si dával pozor na zavazadla? Aby tě nikdo neukradl. Proč by mě zrovna kradl někdo zavazadla? Já nevím, proč se kradou kufry, já to nedělám, ale když si je nebudeš hlídat, tak o ně přijdeš. Jak o ně můžu přijít, když žádný nemám? Ty cestuješ jen tak halabala bez zavazadel. Samozřejmě, bez zavazadel. To nemáš s sebou ani pyžamo a kartáček na zuby? A to myslíš, že jsem blázen, který jede do Kolína, vyleze z vlaku, veme si pyžamo a upumpí si čistý zuby? To ne, ale... Promiň, ale snad tam jedeš na díl, máš tam nějaký známý? Nemám. Tak proč jedeš do Kolína? Já tam nejedu, ty mě cpeš do vlaku v 7.54 s kartáčkem a pyžamem. 7.51. Ten mi naštěstí ujel. Hele, Slávku, jízdní řád dávám stranou, to je tvůj problém, to si sem pašoval, ten já řešit nebudu. Já vytahuju další problém, ponocování. To jsme si polepšili, ponocování, to je extrémní problém. To je problém, ano, ano. Hele, lidi ponocujou a my pak ponocujeme kvůli nim. Proč ku příkladu musíme začínat v divadle představení v 7:30? Než přijdu domů je půlnoc, něco si kuchtím k jídlu, ruším slušný sousedy a jsou z toho nepříjemnosti. A co s tím chceš dělat? Začínat mnohem dřív. To jsme už jednou zkoušeli v divadle. Začali jsme hrát v 6 hodin ráno a přišel jeden divák, který zabloudil z báru. No. Já tvrdím, že ponocování by se mělo úředně zakázat. No, ponocování nemůžeš zakazovat, to je jednou daný té produkt civilizace. To chce řešit individuálně. Hele, kolik hodin má spát dospělej člověk?
To je různý. Jak to různý? Čet si nějaký lékařský tlustý knihy. Kolik? Trváš na tom různý. Tak já ti říkám, 8 hodin má spát dospělý člověk. A já ti říkám, že je to pověra. Například Tomáš Alva Edison spal maximálně 5 hodin denně. No jo, Edison, ale jak dopad? Tak dlouho si zahrával s ponocováním, tak dlouho si ukrajoval ze spánku, až byl nucený si vynalézt žárovku. No jo, a to je pravda. Edison je vlastně táta ponocování. Tatík ponocování. Ten zavinil, že lidi žijou nezdravě. A my ho za to ještě oslavujeme. Co pak my ho oslavujeme? Ve školách se o něm učí. O člověku, který naučil mládež nočnímu životu. O člověku, který tahá skrz žárovku táty od rodin do hospod. Víš, jaký to muselo být na světě před Edisonem krásný? Nádherný idiot. Nikdo neponocoval, smrklo se, každej šel domů na kutě spát s těma, jak se jmenují ty zvířata? Štrosy. Ne, menší vejce. Se slepicema, ano. Krásně, jenom měsíček na nebi hlubokém, světlušky. Krásně. A do toho ponocný dělal to svoje hů. Ponocný dělal hů. No co by nedělal, byl za to placený. Dej mi 500 a já taky budu dělat ponocný hů. No to mi nejde, ale co potom dělala sova, když ponocný dělal hů. Sova? No sova. Antonína Sova? Psala básně. Ovšem přes den psala Antonína Sova. Proto měla tak výborný verše. Já nemyslím Antonínu Sovu. Já myslím Sovu ptáka. A Sovu ptáka, symbol moudrosti. Ano, toho myslím. A co má být se Sovou? No co dělala Sova pták, když ponocný dělala hů? Co by dělala Sova pták? Chrčela si to svý tradiční cukru. Cukru? A koukala Edisonovi přes rameno, jak vynalézá žárovku metlu lidstva. Počkej, ale přeci Sova nedělá cukru. Cukru? Sova dělá hů? Hů? Jo. A co potom podle tebe dělá ponocný? Cukru, cukru, že? Teď si to vyzkoušet. Může si to vyzkoušet. Dále od hradu dále, nebo vás potká neštěstí nenadále. Je 12 hodin, cukru, já se tak stydím, co ty má ústav opravdu. Zkrátka, ponocný chodil. Opravdu se stydím. Ponocný chodil po návsi, dělal svoje hů a všichni lidi pod mě pěkně spali, protože co jinýho mohli pod mě dělat? Každej bejt ponocný nemůže. To mohli hráči grošádu. To nemohli. Jak to nemohli? To ještě neznali. Tu jsme vynalezli teprv my. My jsme ji nevynalezli, Jirko. My jsme jenom připomněli, protože Edison možná svou žárovkou úplně zlikvidoval. Vidíš, co ten člověk má všecko na svědomí? Všechno. Já mám na něj takovou pivku. No nic, hlavně, že jsme vyřešili problém ponocování a že jsme našli hlavního viníka Edisona. Jirko, víš, ještě tu pouliční, tu bílou, tu normální žárovku, tu bych mu odpustil. Ta má svoji platnost nakonec, když se sešeří, prosím. Ale že vynalez taky ty červený, mámivý světýlka, ty barový, fujtajblový, lucerničky, tak tím to umne Tomáš Chalva Edison definitivně prohrál. Jirko, víš, co jsem si myslel? Počkej, ty řekneš divákům jen tak dobrý večer. No zdravím je. Dobrý večer. Víš, co jsem si myslel? Jen tak řekneš dobrý večer a přestaneš si jich všímat. A co mám dělat? To mám mezi ně vlítnout a začít je oprašovat. No ne, ale trošku srdečně, že jo? Teď my ty lidi potřebujeme. Víš, jak by to vypadalo, kdyby komik byl v sále sám? Zkus říkat fóry do zdi. Proč ne? Zrovna tak to doma zkouším. Říkám fóry do zdi a když je fór dobrý, tak se zeď rozsype. Hele, já jsem je pozdravil a to stačí. Pozdravil. Jenomže pozdravit a pozdravit je rozdíl. Na půl úst si řekl dobrý večer, ale měl si pokračovat. Milí a vážení diváci, já vás vítám, sedí se vám dobře, cesta byla dobrá, co doma všecko v pořádku, elektřina svítí, plyn neskomírá a fíkus spustil další dužnatý list k vaší spokojenosti. Takhle nějak srdečně vítá herec diváka, srdečně. To je u tebe srdečnost. Ano. To je u mě dotěrnost. Vždyť ty vyzvídáš. Nebudeš za chvíli chtít, aby ti ukázali, jak vypadají svlečený. Ne, já vím, kam až můžu v srdečnosti zajít. To je právě otázka společenského taktu, který ti chybí. Mně, že chybí společenský ano, takt? Mně, který jsem ozdobou všech recepcí a pohřbů? Ano, tobě, ty jsi chtěla, aby se diváci slíkali.
Já jsem to chtěl. Ano. Já jsem je chtěl pozdravit a začít mluvit o úplně jiných záležitostech. O čem asi? O čem? No, o čem? O intelektuálních záležitostech. Tak začni, prosím, posaď se. Nic není ztracený. Posadit se můžu, ale začít hovořit o intelektuálních záležitostech nemůžu, protože si mě blbě přerušil. Nemůžu si na nic vzpomenout. Tak já ti pomůžu, tak o čem se třeba bavíte doma? Sprosťáku. S tím půjdu do televize. O čem vy se bavíte doma? Tak pardon, vyprošuju si, aby si dělal narážky na mýho němýho dědu. Dobře. Nebudu dělat narážky na tvýho němýho dědu, ale nedovím se žádné intelektuální téma. Leda, že bys mi radil. Říkej mi nějaký intelektuální témata. No můžu a rovnou budu vybírat ty, který u tebe přicházejí v úvahu. Buď tak hodnej. Tak ku příkladu kanalizace. Kanalizace. Slyší to, paní? Vy doma taky? To je u Grossmana intelektuální téma. Co by nebylo? Zrovna onehdy jsem viděl, jak spadnul filozofovi do kanálu doutník. A já jsem to neviděl a já potřebuji intelektuální téma. No škoda, že jsi to neviděl. To byla sranda, jak ho lovil. No, on měl tak na to dobrý, takovou... Dobrý, tak dál. Další téma. No dobře, ale hele, nebudeš... Já bych se nerad vzdával tohohle intelektuálního tématu. Já vím, ale říkám, že jsem to neviděl a já potřebuji intelektuální téma. Ale netvrď mi, že jsi nikdy neviděl, jak padá něco filozofovým hříškou do kanálu. Jirko, smiř se s tím, že intelektuály potkáváme a filozofy potkáváme více v knihovnách, ve studovnách. Hodně jsem jich viděl v univerzitní knihovně. Tam zas nechodím já. Proto se málo potkává s filozofy. No, to bych ani neřekl. Hele, sledujte můj myšlenkový pochod. Každý filozof, i ten nejučenější, musí jít jednou domů. A na cestě z knihovny už číhám já u kanálu. A jak jde Sokrates kolem, já vystřelím z poplašňáku, on se lekne, protože filozofové jsou vždycky zamyšlený, něco mu spadne mřížkou do kanálu a já se můžu uválet smíchy. A onehdy tam spadl celý Sokrates. To jsem ten svůj fór vylepšil, o to, že jsem sundal z kanálu mřížku. To je výborný, to no. Jsi celý ty. Krásný intelektuální téma, intelektuální záležitost, ale ty to zkazíš tím, že vemeš mřížku pryč, když ty rozkrádáš veřejný majetek. Jak to rozkrádám? Jak mi tam Sokrates vlítnul, já mřížku zase vrátil. Máš na to svědka? No mám, Sokrata. Pojď se podívat, jak řádí pod mřížkou. A víš, co je na tom to nejhorší? Že už se na něm ani nepozná, že jde z univerzitní knihovny. Vidíš, Jirko, jak to má takový zpěvák lehký. Nehledá žádný intelektuální téma, začne mu hrát hudba, on do toho začne volat, trochu se vlní a úspěch je zaručený. To je moje dávný přání, abychom my dva víc zpívali a méně hledali intelektuální témata. A že jsi se nezmínil. No, jo. I moje dávná touha byla vyšvihnout se tak trošku na špičku pop music. Hlasový fondy bych na to měl. Eloís? Co? Ukáž? Eloís? Jo. Ale textař mi chybí. Tak si nějakýho najdi. To je právě potíž. Znáš dnešní texty. No. To je buď ona ho má ráda a on jí nemá rád, nebo on jí má rád a ona ho nemá ráda. Případně oba se mají rádi, ale pak to má zas tak slabou melodii, která nemůže ukázat mý hlasový možnosti. Eloís? Eloís, to je totiž, kamaráde, tím, že každý texta si ty nejlepší věci nechává sám pro sebe. No to vy? Zpěvákům je nedá. A zpívá si je sobecky sám doma na půdě. Hele, třeba Jirka Štajdl, jo, píše výborný texty, prosím. Ale onehdy jsem šel kolem jejich domu a ty hity, co jsem slyšel vikýřem, ty bych gotovy psal. Tenhle ten problém, kamaráde, ten my musíme rozřešit tím, my si budeme psát texty sami. Ano, ano. Hele, já verš, nebo takhle, ty verš, já verš, no. A za chvíli máme šlágr. Dobře, tak já začnu, jo? Buď tak hodnej. Hit číslo jedna. Mám mě ráda, nebo ne, trhám ostny kaktusu. Oh, tak to bys mě otrávil, to ne. To je o lásce, to bysme upadli do průměru. Tak začni ty. Že bych začal já. No.
No, aby to bylo nějaký takový nevšední. Co bys říkal tomuhle? Onehdy jsem po ránu točil klikou rumpálu. To nebylo nikde, víš, ještě. No tak, o lásce to sice není, ale zase, že by to bylo nadprůměrný. Leda, že by šel kolem filozof a šup s ním do studny. No to ne, to zamítám. To úplně zamítám, protože to by byla naraz intelektuální písnička. Mm. A tu taky nepotřebujeme, víš? Protože my potřebujeme píseň konzumní, kterou si koupí třeba i takovej Antoušek. No jak chceš, ale já to v Supraforu nabízet nebudu. Nedělej si starosti, ty přijdou sami. Tak, jak byl první veršík? Onehdy jsem po ránu točil klikorum pálu. Onehdy jsem po ránu točil klikorum pálu. To zní. Hele, takhle, a nemohl by si po ránu točit klikou lanovky? Vlastně proč ne? Hele, po ránu jsem rozespalej. A která klika se mi první dostane do ruky, tou točím. To je výborný, protože na lanovku já mám výborný verš. Jo. Hele, poslouchej. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posvačil trochu teplé vánočky. To je výborný. Pokračuj. To je výborný. No? Teď přemýšlím, víš? Já vím, ano, ano. Onehdy jsem po ránu. Hele, jestli bych tě nenaštval, no. Víš, ale nemohl bys si takhle ráno posvačit žemly? Ale to bych mohl docela, jo, ano, no, uděláš já to, když jdu dodílat, jinak celý týden můžeš Vánocku, jo, teplou, ale teďka jako... Já když jdu dodílat, tak si výhle nevybírám, žebli, ano. Na to já mám výborný verš, no. Zní to takhle. Ano. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, ano. Když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle, ano. A v dáli mě zdravila svými větvy jedle. Pozor. A máš chybu, větvemi, větvemi. Větvy, kamaráde, větvy, ona je měla ulámaný. A jo, ano, tak to je pravda, přijdu na dneska v hrozným stavu. No právě, a já to pranířuju. Ano, ano, větvy. To je výborný větvy, to musím ještě někam dát. No, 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 větvy. Počkej, neruš mě, tvořím verš. Větvy. Slávku, hele, a ty bys si nemohl připustit, že by tě zdravil Jasan? Jasan? Uh-huh. No, proč ne? Může, klidně. Hlavně mi zachovej větvy. Ne, neboj se, větvy zůstanou. Větvy to já potřebuju, na to jsem hrdý. On je taky ulámaný. No jo. No, čili dělámou všechno. Hele, onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle, a v dáli mě zdravila svými větvy jasan, vždycky takhle po ránu s přírodou si jásám. Se mi na tom líbí. No. Tam je nádherný nájezd na refren, ano, který začnu dělat, jo? No. Větvy. Já sám vždycky jako sám. No. Hele, ještě maličkost. Nemohl bys si takhle s přírodou řvát? Ale mohl, když já sám tak zvu. No, ano, no, právě. Zvlášť, když mám v sobě teplou žemli. No. Ano, tak pak je to jasný a celý refren se řve jupi, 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 jo. Ano, a píseň je hotová, no. Takže si ji hnedka zaspíváme. Ano. Ať vidíme, co to udělá s lidma. Ještě takovou maličkost, ano. Tě smím prosit, jak se to bude jmenovat? Jak se to bude jmenovat? Radost ze života a bude to rumba. Skvělý. Olé! Olé! On se zvolil správný vůz, kamaráde. Olé! Gomez! Dávej píze. Pláže, kamaráde. Olé! Maracaná! Copacabana! To je rytmus, který opojí každýho. Přijde text, ten ještě neskyšel. Počkej, já ukážu. Pozor, přijde text. Pozor, stišit kapela. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle. A znova rumba! Ole! A pláž, dejte mi plavky! Já, kamaráde, cítím vodu!
zase ukážu kdy. A v dáli mě zdravila svými větvy já sam, vždycky takhle po ránu s přírodou si řdu. Ej, jupi, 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 jou, jupi, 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 jou, jupi, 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 jou, jupi, jupi, jou, jupi. Eloise, Eloise, Eloise. Eloise, Eloise, Eloise. Eloise. Copacabana. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych se tedy konečně intelektuálně rozhovořil o evropském figurálním malířství 19. a 20. století. Tak pomalu. Už jednou jsem ti dneska říkal, že tvý intelektuální témata mi jdou řádně na nervy. Ale Slávku, když my dva jsme nějak k intelektuálním tématům předurčení, od nás se to žádá. Prosím, udělal jsem ti ústupek s povídkou o praseti, ale teď bych se rád vrátil k inteligentnímu badání a hloubání. Tak ty říkáš, že jsme předurčeni k intelektuálním tématům. Ano. A teď mi řekni proč. No nevím, je to zkrátka nějak v nás asi. Houb je to v nás, to je všechno slupka. Módní šatky, bodky, tušky, pera, brejle, papíry, pořád nějaký filozofování. Jirko, uvědom si, že my dva jsme nevytvořili na obrazovce ještě hrdiny. Drsný svalnatý chlapy. Drsný svalnatý chlapy, my dva. To by šlo dost těžko. Co těžko? Víš, co z nás udělá pumpička, volej? A víš, že jo? Sakra, něco na tom bude. Krucinál fagot, himmel, hergot, já bych něco rozcískal. Drsný svalnatý chlapy. Jako přiznej se, netoužil jsi nikdy zachránit ženu z drápu medvěda? Ano, kde je medvěd? První tři medvědi na mě. Vrátit rozvodněnou řeku do korýčka. Ano, rýč, dejte mi rýč, stavte pontony. Ano. Ano. Zachránit obyvatele ano. Hořícího domu. No tak to by se mi málem povedlo, nedojít mi sirky. Jak by to bylo ano. Nádherný. Kruc, jak by si byl krásně drsný. No. A zase na výpravu do neznáma. Loď odráží, 200 dívek přístavu vzliká, nadlouho miláček Georg odjíždí. Uvidí ho ještě, bílou loučí mává, kdo si v šátku. Chceš to ukončit. Stéká ti slza po tropické přilbě. Ano. A zařveš. Ano. Antoníne, topiči. Ano. Do kotle přilo. Ano. Ty jsi mě objevil, kamaráde. Ty jsi našel smysl mýho herectví. Ano, George. Ano, miláče, George. Ano, to jsou mý role. 200 dívek si říkal? Co 200? 300! A to ještě dvě do přístavu nepřišly, mají spálu. Kde jsou? Musím je vidět! Jistě mají... Tam nesmíš, ano, George, miláčku! Jistě je mají... to epidemie! Jistě mají modré oči mé maličké, pust mě tam za ně! Nesmíš, nejsi očková! Očkuj mě tedy, doktore. Zde je mé levé stehno. Nemohu tě očkovat. Lupiči z Aljašky ukradli sérum. Potom tedy zbývá, doktore, jediné řešení. Z hůru na Aljašku. S vámi vždycky, George. Miláčku, George. Po celém severu budem se pídit po séru. There are many banditos. It's very dangerous, amigos. Especially for gringos.
když se táhla k oceánu cesta vítězná, tak v čele stáli muži, které historie zná. Ti muži, kteří dovedli namířit trochu výš a stáli jen pár dolarů a ze dvou brgen kříž. Tím mužem byl Jim Bridger, jak říká kronikář. Jak dlouho bude zákon žít, nezhasne Jimmyho zář. Ať věčnost svoukne staletí, jak z karabiny dým. Pak po pláni se rozletí jenom jedno jméno Jim. Kdo stál v čele stovky výprav za kožešinou, kdo vedl generála, který byl se krajinou, kdo doved rvát se s přesilou, jak tisíckrát by žil a zákeřný šíp si uksů ho k zemi nesrazil. Tím mužem byl Jim Bridger, jak říká kronikář, jak dlouho bude zákon žít, nezhasne Jimmyho zář, ať věčnost svoukne staletí, jak z karabiny dým, pak po pláni se rozletí jenom jedno jméno Jim. Po letech bojů urputných se stáří přihlásí a ruka už je nejistá, však říci nedá si. Zas chtěl by vidět na šest mil, jak zem se otvírá, až oči se mu zakalí a slepý umírá. Tím mužem byl Jim Bridger, jak říká kronikář, jak dlouho bude zákon žít, nezhasne Jimmyho zář, ať věčnost spoukne staletí, jak z karabiny dým, pak po pláni se rozletí jenom jedno jméno Jim. Oh Jim, oh Jim, oh Jim, oh Jim. Nikdy jsem si, George, nepředstavoval Aljašku tak rozlehlou. Už jdeme půl hodiny a ještě jsem nezahlédl perníkovou chaloupku. Jen si zvykejte, doktore. Není více perníkových chaloupek. Civilizace pohltila krásu Aljašky. Ech, zase jsem šlápl do nafty. Všude jsou ty prokleté petrolejářské vrty. Ale přesto nemohu dýchat. Ten třeskutý mráz. Omrzá mi levé ucho. No nic, máte ještě pravé, doktore. Omrzne-li vám i to, budeme si ukazovat. Hlavně, že najdeme sérum a budeme se moci jít podívat na má dvě děvčata. Máte pravdu. Máme své poslání, ano, které nás posiluje. Ale ne. Přesto, George Miláčku, jsem slabý, musím si sednout. Ne, nesedejte si, lékaři. Víte, kolik hrdinů už na sebe doumrzlo. Vzpamatujte se, doktore. Vím, ale nemám tu hrdinskou duši, co vy. Jsem jen zbabělý felčar. Ne, nejste. Jste hrdiný mudr, který neváhal jít na sebe strestat drzé lupiče sér. Nejsem to. Nejsem. Jsem zbabělý felčar. Teď, když mi omrzá uši okolí, vám to přiznám, George Miláčku. Koho jste to, sakra, Miláček? Žen, doktore, blouzním, žen. Blouzním, ano, žen. Přiznám vám to. Přiznám, já jsem padělal papíry, mám jen dvojtřídku s nevalnou praxí a podvodně jsem léčil eskimáky, láka je na nich zlato, které mám ukryté nedaleko odtud. Prokletý mastičkáři, tedy proto jste mě vytáhl na Aljašku. Ano, sám bych zlato nikdy neodnesl zpátky. Pište, budu diktovat svoji pevnou vůli. Co chcete diktovat, šarlatáne? Svoji pevnou vůli. Snad poslední. Ano, svoji poslední pevnou vůli. Ano, tuško, papír, sakra, kam jsem to dal, když jsem se zbavoval intelektuálního oděvu? Hej, eskimačko!
Hej! Papyrus und Füllfederhalter, ja, schreiben bitte, ja? Ja, tobě tuška papír, ja Aljaška. Ty mě tuška papír a koralek. Ja tobě tuleni luj, ne ty mě tuleni luj. Nazdar, George, miláček žen. Primitivní domorodko. Misionáře na tebe. No nic, diktujte, doktore, budu si to pamatovat. Dobře. Nebude to ostatně dlouhé. Ano. Zlato je ukryto. Skonal, bídák. No počkej, ale to mě musí říct, kde je zlato. Houby ti řeknu. To by se ti hodilo. Tobě nestačí, že hraješ miláčka žen, hrdinu a zbabělýho felčara, co padělal papíry. Ty by si chtěl ještě mít zlato. Nic ti nedám. Končím s příběhem ze severu. Jdu se ohřát. Je mi zima. Dobře, jdi si. My, Georgové, miláčkové, že nepotřebuje ničí pomoc. Jsem nejchytřejší a mám takovýhle svaly. A koho to nevidím? Pověstný Santner zvaný Kožená punčocha. Pojď sem, ty pse. A prozrať, kde je ukryto zlato tvého společníka lži Pelčara. Jirko, okamžitě pust pana Balcara. Ty se do toho neplej, ty jsi zmrzlej. Je to Santner, já ho poznal. Mluv, bídáku, kde je zlato? Zlato je ukryto v prachovských skalách. Jděte do háje, pane Balcare, přestaňte s tím syčením. Jste mě zklamal. Mohl jste zazářit po boku hrdiny Aljašky. Nic, dámy a pánové. Severské drama zůstává nedohráno. Díky padouchům mám zlato někde rezivý. Díky padouchům jsem nucen navléct si opět jako intelektuála. Ale v duši a ve vašich srdcích zůstávám i nadále, George, miláček žen, já to vím. Šedá brána krákorá a já nemůžu spát, zvláště když navíc máme mlýn a vodopád. Když k tomu ještě v podkroví se koulím promrzlá, tak pochopíš, že bývám zvláště zlá. Povídám, buď sticha, já to vím, že ti zrovna dnešní večer voní sadem hruňkovým. Jenom tě v téhle chvíli, prosím, tebe zaklínám, víc zejtra a já ti lásku dám. Když člověk padá únavou, je stěží ochoten poslouchat, co vypráví mu ten a nebo ten. Já mám duši zvídavou a všechno musím znát, pro tentokrát však hodlám spát, jen spát. Povídám, buď sticha, já to vím, že ti zrovna dnešní večer voní sadem hruňkovým. Jenom tě v téhle chvíli, prosím, se mě zaklínám, víc zejtra a já ti lásku dám. Povídám, buď sticha, já to vím, že ti zrovna dnešní večer voní sadem hruňkovým. Jenom tě v téhle chvíli, prosím, se mě zaklínám, víc zejtra a já ti lásku dám. Víc zejtra a já ti lásku dám. Jirko, teď se musíme rozloučit s diváky. Prosím. Vážení diváci, děkujeme vám za pozornost, kterou jste věnovali dnešnímu návštěvnímu dni, ve kterém jsme se s Jirkou marně snažili vymanit se z intelektuálních témat, které nás svazují. Marně? Jsem George, miláček žen. Chceš píseň sebevzdat, chceš se mnou tiše naslouchat,
když táhne bílý losos peřejí. Nemám, co bych k tomu dodal. Dobrou noc.